Tak vás vítám u stánku Mesa Boogie, mý oblíbený firmy na zesilovače a basové aparáty. Letos představila novinku, jedná se o tady ty dva zesilovače. Je to model Strategy, to je ten větší vlevo, a model Prodigy, to je ten vpravo. Strategy a Prodigy jsou vlastně pokračovatele legendárního celolampového zesilovače M400+. Takže opět se jedná o celolampový zesilovače. Ty specifikace vám Michal natočí, abyste se mohli podívat, jinak Strategy má výkon 300 W, Prodigy má 120. Neměl jsem možnost ještě vyzkoušet, ale myslím, že to bude pecka, tak jako vždycky u Mesy. Celolampa a baskytara, to je masakr. Tak jsme u dalšího stánku tady, jak vidíte, mám sluchátka, protože ve Frankfurtu je docela hluk. Každý muzikant si tady chce vyzkoušet ten nástroj, máte tady spoustu i hráčů, kteří jsou na stáncích a předvádějí nástroje a krabičky, aparatury. Takže některé firmy to vyřešily třeba jako tady MXR, Jim Dunlop, takže si vezmete sluchátka, můžete si vyzkoušet jednotlivé krabičky. Je to praktický a máte své soukromí, takže poznáte ten zvuk toho svý krabičky. Jinak tady máte modelovou řadu pro nás, pro baskytaristy z firmy MXR. Je tady novinka pro letošní rok 2012 a to je basový fuzz. Takže pro všechny milovníky chlupatýho zvuku basového, skvělá krabička. Podívejte se na YouTube, je tam moc hezký video, předvádí tenhle ten efekt Chris Cheney. James Addiction. Skvělý basák.